Pane Urbárko, jste tady. To je ale dobře. Dámy a pánové, naším prvním hostem je Jakub Jenčík. Jakuba Jenčíka nemůžete tak dobře znát, protože jeho herecká kariéra je poměrně krátká, s ohledem na jeho poměrně krátký život zatím. Jakubovi je 10, že jo? Ano. 10. A my tady máme ukázku, aby jsme ukázali lidem taky trošku, proč jsi tady. Radši neřídíš sám? No to jsem ještě vylitý jak rokytka, chápeš to? To je z filmu Vyšehrad. Kdyby mě chytli bez papíru, tak půjdu rovnou do báně. A když chytnou mě, tak nepůjdeš? Ne. Musíš říct, že jsi mě unes. Proč bych to dělal? Prostě jeď. A co taxík? Tak je mizgý socky. Za píčoviny neutrácí. Jeď! Tak tohle je z Vyšehradu. A pak tam máme ještě jedno video, to je myslím od maminky z castingu, že jo? Asi jo. Asi jo. Jo, tohle. Tohle. To si pamatuješ? Jmenuji se Kuba, je mi 8 let. Hraju softball a pár Kubo, co máš nejradši k jídlu? Se na to nechceš dívat. A co nemáš rád? Ty se na to nechceš, viď? Já ti rozumím. No, tak to nám stačí, já to dělal dobře, tak stroze, to se mi líbilo. No ale tak tohle byl jeden z prvních castingů a to bylo už na ten Vyšehrad? To bylo myslím na ten Vyšehrad a to byl úplně první casting. To byl úplně první casting. No a to bylo jenom jednou, nebo si pak šel ještě do nějakého dalšího kola? Nejdřív bylo první kolo, no. A potom mě pozval do druhého a z druhého už jsem se rovnou dozvěděl, jestli... To už jsi šel do finále, jako to už jsem, to už jsem, jako, už vyhrál ten film, ten casting. To už jsi vyhrál. Tak jsi měl radost trošku, ne? Jo. No a ono to taky vzniklo, protože tvůj tatínek dělá právníka Jakubovi Štávkovi nebo co, tak díky tomu jsi o tom věděl, ne? Vypadá, že jsem přišel k tobě do show, no, ale... Máš žízeň? Ne, dobrý. Tak se napij, když nemáš žízeň. No, ale ty jsi předtím někdy jako o tom přemýšlel, že bys hrál, nebo to tak vzniklo z ničeho nic? Tak z ničeho nic. Z ničeho nic, no. To lidi okolo, že jo, řekli, hele, tak bys tam mohl jít. A tam si takhle jako promluvil a chtěli něco, abys tam hrál, nebo něco takového? Zahranej text jsem musel zahrát. Musel si rozehrát text, jo? Mhm. Aha. No a to tě bavilo, nebo jsi to tak dělal, jako že teda, když to chtěj? Mě to bavilo. Jo. No a když to teda dostal, tak to se točilo kdy, loni, nebo? Před rokem a půl. Před rokem a půl. No a co tomu říkali kamarádi, když jsi jim řekl, že hraješ ve filmu a pak to zjistili později, nebo teď to zjistili určitě, ne? Myslím spolužáci třeba. No tak spolužáci, když jsem to vyhrál a ještě jsem to nenatočil, ještě to nebylo venku, tak o tom nevěděli. No. Ale teďka už to ví, no. No ne, tam vždycky vzniká... Nebo trošku, já zažil něco podobného, že pak půlka třídy tě obdivuje a půlka tak jako závidí. Půlka třeba ne. A některý tě obdivujou, nebo říkají si, že jsi měl štěstí, a některý tak jako závidějí trošku. Většinou třeba holky víc obdivujou, kluci trošku víc závidějí. Teda tak jsem si to pamatoval já, ty to máš jinak? No tak u nás ve třídě se o tom moc nebaví, spíš jenom kamarádi, tak většinou ne. A holky o tom nemluví? Ne. Vůbec? Vůbec. Už se jako neptá, jaký to bylo? Ne. A co jim je, jako na co si hrajou, nebo co? Máte tam holky ve třídě? Jo. Jo? A kluky taky teda. No a kluci jako se o to zajímají? No tak jenom jeden spolužák, tak ten se dívá na úplně všechno, ale... Jinak skoro vůbec nikdo. Tobě, když je 10, tak jsi ve čtvrtý? Jo. Ve čtvrtý. No a máš nějaký plán teda, za chvíli se budeš muset rozhodovat, že jo?
co dál v šestý třídě? Jsi na gympl nebo tak? Tak já bych to zkusil, ale jenom, aby jsem věděl, jak to probíhá, aby jsem potom, až budu psát, že jo, ty na testy třeba na tu... No nemyslel jsem, kam bys tak chtěl, jako jakým směrem. Tak. Tak na jako asi hereckou školu. Na hereckou školu, jo. No a kdyby to nevyšlo? Tak půjdu za žlutou vestou. Tak půjdeš za žlutou vestou? Budu, no, žlutá vesta taky cesta. Cože? Žlutá vesta taky cesta. Žlutá vesta taky cesta. A teď jsem úplně vykolejený já. A co je žlutá vesta taky cesta? A jako popelář. Popelář. Já jsem si to myslel, říkal jsem si, to asi nemyslí vážně. Žlutá vesta taky cesta. Jako, že by si teda místo herectví dal popelnice? Teď, když hraješ v ordinaci a v tom, no, tak to budou vidět děti. Čím dál víc, tak tě budou taky trošku poznávat na ulici. Děti. To asi jo. No už tě poznali nějaký, ne? Jo. Jo. Ve škole hlavně, když čekám před školou. A proč čekáš před školou? Na odvoz od mamky. A kde mamka pořád lítá, že tam musíš čekat? No tak většinou čekám, protože... Je zácpa. No to je jasný, to je pravda, no tak. A to vás tam čeká víc, ne? No tak většinou tam čekám já a kámoš. Jenom vy dva máte zácpu jako a ostatní děti odjedou, jo? No. Nebo to mají blízko, že jdou pěšky, nebo co? No, tak zácpa platí jenom pro mamu. Jo, a jak dlouho to tak trvá, ta zácpa v průměru? Tak většinou čekám tak 5 minut. 5 minut? No, tak to je mini zácpička. No a když máš volno, ještě kromě toho, že teda doma na počítači budeš hrát hry, nebo to tak, co tak uděláš? Co je tvoje oblíbená věc, když máš volno? Tak třeba skáču na trampolíně. Skáčeš na trampolíně? Jo. To tě baví? To dneska všichni skáčou na trampolíně. Jsou takový ty kulatý trampolíny, že jo? Máme takovou olympijskou trampolínu, ta má lepší odporužení a skáče výš. Se skáče potom. Vy máte olympijskou, jo? A kde jste ji jako sehnali, nebo co? No... Teď to nevím. To se nesmí říkat, jako, nebo to je nějaký čoromor? Ne, co? Že teďka úplně nevím. Aha, ale najednou tam byla, jo? Jsme na ní... Ne, my jsme na ní čekali dlouho, jsme na ní čekali asi rok. Až skončí olympiáda asi, ne? Nikde neměli náhradní díly, ani v Německu. A potom, když jsme byli na dovolený, tak nám řekli, že nám ji přivezou. A že, ale jestli pokud nejsme doma, tak že jen když je to dají někomu jinému. Ale máma domluvila, že děda tam přijde a... Budou to moc dodat. Uh-huh. A také dlouho jste čekali na trampolínu, jo? Uh-huh. Oni nikdo neměli skladem. A jak jste to na to přišli rodiče nebo tatínek nebo maminka, že chcete olympijskou? No, my jsme měli trampolínu předtím normální, už byla taková stará, už byla zničená. Taková vyskákaná. A my s bráchou skáčeme hodně ty salta a jsme chtěli, aby se nám skákalo líp, aby to jsme výš skákali. Mm. Takže jak vysoko teď skáčete, tak zhruba? Zhruba 1,5 metru. Já nevím. A umíš auto i pozadu, jo? Popředu? Jo. A díváš se občas na nějaký závodníky na trampolíně? Ne. Na to tě nezajímá? Ne. A jak dlouho tam vydržíš na té trampolíně? Tak záleží, jestli je venku hezky
A na jak dlouho jsem tam jako šel, jako jestli... Když jsem tam dlouho, tak jsem tam třeba na půl hodiny. Uh-huh. Když jsem tam krátce, tak jsem tam třeba minutu. Minutu? No. Tam přijdeš a podíváš se, jestli je v pořádku. No, přijdu párkrát, skočím a jdu pryč. Jdeš pryč. A to máte někde na dvorku, na zahradě? Na zahradě. Na zahradě, aha. A v zimě ale to nejde? No, v zimě to zasněžené, jakže. No. No a tak co v zimě? V zimě neskáčem. Jakub Jenčík.